A o čem bylo další zasedání zastupitelstva obce Mořice v pondělí 20. září tohoto roku, tak to si dneska říkáme zase z jiného místa a já nejsem tak nastrojený kvůli tomuto videu, ale kvůli tomu, že kousek za námi v budově hasičské zbrojnice právě proběhlo první vítání občánků, bude následovat ještě druhé, je to za ty poslední dva roky covidu vlastně poprvé, kdy můžeme přivítat děti, máme jich celkem 9, tak za chvilku nás čekají ještě ty další 4. A pojďme si v té přestávce říct právě, o čem jsme v pondělí jednali, na čem jsme se dohodli. To zasedání bylo tak trošku mimořádné, bylo svoláno primárně kvůli projednání výběru zhotovitele stavby zakládání prvků USE z Mořicích, tedy biokoridoru a biocentra za dálnicí. Tak vlastně byl schválen výběr zhotovitele na doporučení hodnotící komise, a to firma Kavil za celkovou částku 8 897 000, to znamená, že se zhruba 600 000 ještě ušetřilo oproti té původní rozpočtové ceně. Ta dotace je téměř ve výši 100%, takže stejně většinu nákladů platí operační program životního prostředí. Dále jsme se zabývali právě dary pro nově narozené děti, které jsme jim předali už nyní na vítání občánku některým, tak to zastupitelé také schválili. A jak už jsme si dříve říkali, tak obec byla úspěšným žadatelem na ministerstvu zemědělství a obdržela 70% dotaci na obnovu, respektive restaurování křížku naproti družstva. Ten křížek je skutečně v havarijním stavu a náklady této rekonstrukce jsou ve výši 264 500 korun. Nyní jsme už vybrali zhotovitele, jedná se o nám už asi v celku známého Ladislava Werkmana, akademického sochaře z Olomouce, který nám například letos se zařídil a zajistil vrácení andílku na balustrádu našeho kostela, tak ten bude přes zimu tuto stavbu realizovat. A jak už jsem říkal, ta dotace je vyšší 70%, je to zhruba 180 000 zbytek, tedy hradí obec. Dále jsme se zabývali jako obvykle zprávou starosty. Od toho minulého zastupitelstva uplynul zhruba jeden měsíc v polovině srpna. Jak už jste si asi mnozí povšimli, tak byla zahájena stavba chodníky Malá strana u zámku. Tam jsme zhruba v polovině prací, už se můžete po novém chodníku i projít po jeho části, tak se tam zajděte podívat a já se těším, až zhruba za měsíc, pokud vám bude přát počasí, bude hotovo komplet všechno. Obec získala taky další dotaci, a to sice pro knihovnu od Ministerstva kultury. Je to druhá dotace od Ministerstva kultury pro naši knihovnu v tomto roce. Tentokrát se jedná o projekt na pořízení projektorů a plátna a také pro nový počítač knihovníka. Ta dotace je 23 000, je to 70% celkových nákladů 33 000. V tomto období také proběhlo jednání na místní akční skupině Hanácký venkov s novou ředitelkou o možnostech rozvoje našeho území. Také jednal kulturní výbor v tomto období. Na konci měsíce srpna byla zahájena přestavba bývalé základní školy Nabity, tak i za ty 3 týdny určitě všichni, když jdete kolem, tak vidíte, že ty práce jdou celku rychle a že se dost věcí už začalo demolovat, poté začnou ty práce další, tak věřím, že na přelomu jara léta bude všechno hotovo, tak jak je slíbeno. Dále probíhalo vítání prvňáčků v základní škole Nezamyslice a vítání prvňáčků a slavnostní otevření ze Němčice, tak na obě tyto školy naše děti chodí, tak i tam se rozvíjí dál partnerství a jsem rád, že jsem mohl přivítat prvňáčky i z naší obce do těchto škol. Rovněž naše školka úvodní schůzkou s rodiči na začátku září zahájila nový školní rok. Máme aktuálně 29 dětí, takže vidíme, že ta navýšená kapacita se skutečně hojně využívá. Ještě máme rezervy a tak jestli se budeme časem rozrůstat jako obec, tak určitě budeme za ně rádi a naplníme je. Bylo dokončeno výběrové řízení na biokoridor a nyní tedy, jak jsem už říkal na začátku, bylo schváleno i v zastupitelstvu. Také na poli kultury se uskutečnilo docela dost událostí. Nejprve jsme v srpnu připravili grilování pro seniory na zahradě 5 smyslů.
Také letní kino Přes prsty, komedie v Sokolovně. Mikroregion Němčicko se bavil v Hrušce, tam jsme měli také svůj tým. Proběhlo ukončení léta ve spolupráci se všemi spolky a institucemi v obci. Hasiči oslavili krásných 125 let výročí od založení sboru a proběhl také další ročník akce Na bicyklech Němčickém. Významné životní jubileum, o tom většinou neinformuju v tomto videu, ale to je tak významné, toto jubileum, že si to zaslouží zmínku i zde a na zastupitelstvu si to zmínku zasloužilo, oslavila paní Marie Fidrová, která se dožila úctyhodných 100 let v měsíci září, tak i touto formou ještě jednou gratuluji a věřím, že mnoho z nás by se k té gratulaci také připojilo. Tento týden právě probíhá vítání občánků a druhý ročník akce Mořice Run 2021 mořických běžeckých závodů pro sportovce i nadšence. Rovněž kroužek šikovné ručičky zahájil svou činnost. Pokud byste měli děti v tom věku od 6 let výše a chtěli byste je poslat každý pátek na keramiku nebo na rukodělný kroužek, tak právě šikovné ručičky jsou tady pro vás a ještě tam také několik volných míst je. A jak je mým zvykem už skoro, tak bych chtěl na konci každé zprávy starosty poděkovat všem, kteří se podíleli právě na organizaci výše zmíněných akcí a také všem občanům a zaměstnancům, kteří pravidelně přikládají ruku k dílu a zvelebují naši malebnou obec. Tolik toto zasedání zastupitelstva. Já věřím, že se třeba zase budeme moci ten podzim prožít společně na kulturní akcích. Začali jsme chystat hody a některé říjnové tradiční akce, Drakiáda, Halloween a třeba i některé nové, tak ať se to letos podaří, ať nás znovu nezavřou v našich domácnostech a ať si dál umíme předávat podněty, tak i tomu jsme dále otevření. Takže děkuju, že jste to dokoukali mnozí až sem a těším se na setkání s vámi na příštím zasedání zastupitelstva nebo právě třeba tady na veřejném prostranství okolo hasičárny, kde právě teď stojíme.